good, Dutch. Dobře vypadá, no, long time, general. Ty taky, generále. Tak pojď dovnitř. Před 18 hodinami jsme ztratili vrtulník, který nesl ministra. Letěl nad teritoriem tohoto malého milého státu. Víme přibližně, kde jsou. Někde tady. Co pak ten ministr vždycky letá po druhé straně hranice? Pravděpodobně sešli z kurzu. Jsme přesvědčeni o tom, že padli do rukou partizánům. A proč nepoužijete normální vojsko? Na co jsme vámi? Protože jsem jednou někde řekl, že jsi nejlepší. Dylane! Ty hajzle! Co se stalo? My CIA jsme pro tebe veliký problém? Máš dost? Raději dávej pozor. Dobrý, dobrý. Nikdy jsem nevěděl, kdy se podáš. Jsem hrozně rád, že tě vidím. A co to máš za kravatu? Zapomeň na to. Slyšel jsem o tvé práci v Berlíně. Nebylo to špatné. Staré dobré časy. Ano, máš pravdu. Staré dobré časy. Jak to bylo v Libii? To nebylo v mém stylu. Vždyť ty přece nemáš žádný styl. Neří